seznámil vás s tím, co nás tady čeká, nebo naopak nečeká a co odpadlo. Včera, asi ve 17:45 večer, jsem dostal informaci, kdy mě zavolala Nela Lisková, že se nemůže dostavit, protože dostala informaci, že už dneska večer musí být ve Vídni. Už včera večer byla ve Vídni. Já jsem byl zrovna ve MHD, takže jsem jí blbě rozuměl, tak to možná ještě říkala, že už je ve Vídni. Potom jsem se dnes tady ráno, když jsem se dorazil, dozvěděl, že nedorazil a nedorazí Petr Ježek. A teďka v 9.52 jsem dostal SMS-ku. Dobrý den, z rodinných a domobranických důvodů se musím omluvit z dnešního jednání. Zítra se musím nutně sejít v Praze s ústním vedením Národní domobrany a tudíž na dnešek přesunout nutné rodinné aktivity. Moc se omlouvám, snad dorazí, ale vzpomněla, jak jsem s ním mluvil, Marek Obertel. Takže odpadla Nela Lisková, odpadla Marek Obertel a odpadla Petr Ježek, což mě velice mrzí. Cítím se povinnost se vám omluvit, když jsem se na to nějak nepodílel. Nicméně možná můžeme říct, že na druhou stranu to je celkem i zase dobrý v tom, že máme víc času na diskuzi a můžeme se líp poznat a popovídat si o těch problémech, eventuálně zařadit ještě nějaké další věci, které možná na ně bude mít času. Důležité ještě věci, které jsou technické, prosím vás, kouřit choďte jenom tam na tu stranu, protože jsem tam připravil od kompotu lahve s vodou a vajíčky a všechno přijde jenom do těch sklenic po okurkách. A pak jsem ještě vás chtěl požádat, abyste opravdu se snažili v té diskuzi vystupovat tak, jak jsme tady zvyklí, to znamená, opravdu se vyjadřovali eventuálně jenom k obsahu věcní rovině těch věcí a vyhnuli jsme se nějakým v případě rozdílnosti názorů, nějakým výpadům do osobnostní roviny a podobně. Jsem moc rád, že jste přijeli, moc si toho považuju, protože to, že jste tady, znamená, že patříte k nám a že vám záleží na tom, aby to v té naší zemi vypadalo jinak. Já bych teďka asi už zahájil projednání. Pozval bych na moje místo, bych pozval Denisu Lohanovou, která vám popovídá na téma, který se týká exekucí, dvojího výkladu exekučního práva. A vlastně vás seznámí s praktikama, jak ji předvádí exekutorská komora v České republice. Vítám vás, Deniso. Děkuji za slovo. Dobrý den, já jsem teď viděla, jak se tady sedí, tak se pokusím to napodobit. Co se týká exekučního práva, všichni víme, jak exekuční právo v tomto státě vypadá. Všichni víme, jak si ho exekutoři vykládají, všichni víme, jak rozdílná je judikatura soudů v této věci. Shrneme-li možná poslední měsíc, který byl v exekucích věcí, řekla bych, velmi podstatnou a mám tím na mysli soud s předsedkyní exekutorské komory, paní magistrou Fučíkovou. My jsme na soudu byli přítomni a musím říct, že jsme byli velmi potěšeni tím, jak se okresní soud v Ostravě vypořádal s obžalobou. Obžaloba byla postavena velice profesionálně a musím uznat, že i kárný senát nejvyššího správního soudu k tomu přistoupil velmi, velmi zodpovědně. Bohužel výsledek je takový, jaký je. Výsledkem byla 50-tisícová pokuta, ale všichni víme, že paní předsedkyně by zaplatila i 500 000 či 5 000 000 pokutu. Nejpodstatnější z celého jednání je asi to, že průběh té dražby, za kterou ona byla vlastně nejvyšším správním soudem kárána, se bude řešit v samostatném řízení. Neb tam došlo k obvinění z trestných činů. Takže tam bude řešení v trestně právní rovině. A to nejpodstatnější věcí pro nás je to, že konečně někdo veřejně řekl, že je vina. Je
závažným kárným deliktem. Něčím, co by podle našeho názoru se neměl předseda exekutorské komory vůbec dovolit. Všichni víme, jak komora vypadá. V kontrolním orgánu sedí doktor Makarius, který je dneska trestně stíhán za organizovaný zločin ve spojení s výkonem funkce exekutora. Asi nikdo z nás neočekává, že exekutorská komora v tomto složení nebo její kontrolní orgán by mohl zodpovědně plnit svůj funkci a kontrolovat činnost jednotlivých exekutorských úřadů. My jako asociace povinných zastáváme názor, že není exekutor jako exekutor, stejně tak jako není povinný jako povinný. I mezi exekutory najdeme slušné lidi, lidi, kteří jednají v souladu se zákonem, lidi, kteří se snaží nevykládat si právo podle svého. Bohužel máme vytipovaných 16, cca 16, Honzo, oprav mě, mám pravdu, cca 16 exekutorských úřadů a jsou to ty největší exekutorské úřady v zemi, které bohužel páchají ta zvěrstva na těch povinných. Co se týká mobiliárních exekucí, což je asi největší problém, my bychom rádi možná do budoucna došli k tomu, že mobiliární exekuce budou ze zákona naprosto vyškrtnuty. Mobiliární exekuce slouží těmto úřadům pouze k psychickému nátlaku na povinného. Slouží pouze k vydírání, slouží pouze k tomu, že ty lidi nechává padat do dalších a dalších dluhů. Ten nátlak, jak to vidíme v médiích, tak bohužel z toho vidíme pouze 50%. Ten nátlak je mnohem a mnohem vyšší na tom místě. Argumentace typu, že celá exekuce mobiliární jsou ze zákona nahrávány, končí chvílí, kdy ten vykonavatel tu kameru vypíná a mimo záznam ty lidi nutí půjčovat si peníze, mimo záznam je vydírá, mimo záznam je bohužel říká věci, které se zákonem nemají vůbec nic společného. Ale znovu podotýkám, ne každý vykonovatel a ne každého soudního exekutora. Nechci nikdy sklouznout do roviny, že tady budeme křičet. Zbavíme se všech exekutorů, neboť výkon práva někdo vykonávat musí. Je obrovský podíl lidí, kteří si myslí, že by ho měli vykonávat pouze soudy. Že by mělo dojít ke zestátnění exekutorů. Tím způsobem se s touto myšlenkou podle mého názoru souhlasit, nicméně ten ekonomický dopad pro ten stát by byl nesmírně obrovský. Zatímco jsme počítali, tak pro první rok by to byly náklady ve výši cca 6 miliard korun. Je otázkou, kde by je ten stát vzal. Je otázkou, komu by je vzal. My bychom radši šli úpravou zákona. Úpravou exekučního zákona, kdy první podmínkou podle mého názoru je uvedení exekučního řádu do souladu s ústavou. Paragraf 28 exekučního řádu nám jasně říká, že exekutora si vybírá oprávněný. A podle mého názoru toto je jeden z obrovských rozporů s Listinou základních práv a svobod. Listina základních práv a svobod nám jasně ve svých článcích říká, že všichni máme nárok na zákonného soudce. Tímto je povinný zákonný soudce odnímán. To si myslím, že je první krok. První krok, který je potřeba nějakým způsobem změnit. A já doufám, že se nám do Vánoc třeba povede změnit, že ta chvíle přijde a dočkáme se toho, že někteří naši zákonodárci budou natolik rozumní. Podotýkám, nemluvím o nové sněmovně. Budou natolik rozumní a dají možnost, aby bylo toto někde posouzeno a bylo jasně řečeno, zda tento paragraf odpovídá Listině základních práv a svobod a tím pádem ústavě, nebo neodpovídá. Pokud nám ústava garantuje zákonného soudce, tak nám garantuje i právo na spravedlivý proces. A to je podle mého názoru další problém. Veškeré věcné břemeno důkazní leží vždy na povinném, nikdy ne na oprávněném. Pokud se povinný není schopen prokázat svá tvrzení, ač jsou třeba v mnoha případech pravdivá, tak se dočká toho, že
soud mu stejně nevyhoví. Dalším obrovským problémem, který je, je výklad soudů jednotlivých ustanovení toho exekučního řádu. Pokud nám zákon umožňuje požádat ve výjimečných případech o to, aby mohl povinný požádat o zastavení exekuce z důvodu nemajetnosti, potom nechápu rozhodnutí soudů, které říkají, že situace povinného se může do budoucna změnit, že povinný může vědět, povinnému ještě není tolik let, aby se nestalo to, že si může začít vydělávat. Ale bohužel nám to říkají i u případů, kdy ti lidé jsou velmi zdravotně postižení, není absolutní šance na zlepšení jejich zdravotního stavu. A podle mého názoru argumentace tím, že jednou někomu umřou rodiče a může po nich zdědit, není argumentací správnou. Nicméně máme jedno precedentní rozhodnutí, který je to soud, Honzo, prosím tě. Krajský soud v Brně. Krajského soudu v Brně, který jasně indikoval, že pokud jsou nejnižších instancí, operují tímto, že se situace změnit může, tak nepostupují správně. Je odjudikováno, že soudy by měly posuzovat situaci v tu danou chvíli, kdy ten povinný o to žádá. V žádném případě ne ve chvíli, kdy soud říká, že za 20 let může být něco jinak. Když se vrátím k těm mobiliárním exekucím, tak všichni víme, a asi není tajemstvím, že budeme mluvit za poslední měsíc o jednom úřadu. O jednom úřadu, který se nám bohužel dostává do rukou velmi často. Na mobiliární linku asociace povinných týkajících se vlastně provedení způsobu exekuce zabavování movitého majetku volá spousta lidí a bohužel v 70% já na té druhé straně slyším, mám tady vykonavatel z exekutorského úřadu Přerov. A jsme opět u vykonavatelů doktora Jíchy. Máme případy 3 za poslední měsíc, kdy jeho vykonavatelé jasně a prokazatelně postupovali do sporu se zákonem, když se oprostím úplně od té morální roviny, co provedli a ty lidi vydírali, byli na místech, kde vůbec být neměli. A jejich argumentace je, že ten dotyčný tam bydlí, že oni to vědí, že tam má majetek. Tak jsme měli případ v Duchcově, kdy naprosto prokazatelně přišli do bytu, kde neměli co dělat, ten člověk tam nebydlel, zabavili majetek rodiny, která s tím neměla vůbec nic společného. A navíc ve chvíli, kdy se tam objevil ten skutečný povinný a sám jim řekl, já vám vydám můj notebook, to je jediný můj majetek, byl to student, tak mu bylo řečeno, že nejsou na trhu, že nebudou handlovat, že je už to v tuto chvíli nezajímá. Oni už si své uletali a oni si své odvezou. Bohužel takto někdy ten výkon práva skutečně vypadá. Přičem, když se podíváme na judikaturu kárného senátu Nejvyššího správního soudu, tak judikatura jasně říká, že zabavovat jinde než v místě bydliště lze pouze, pokud ten člověk ty věci dobrovolně vydá. Opět jsme tady v obrovském rozporu exekučního řádu, judikatury a listiny základních práv a svobod. Jak bychom chtěli postupovat? Jakou máme představu? Co bychom chtěli dál? První věc, o které jsme se už tady bavili, je v podstatě ukončení všech mobiliárních exekucí, zrušení paragrafu 28 exekučního řádu. Nechceme samozřejmě, aby to bylo tak, že se to překopí na druhou stranu, bude si vybírat naopak povinný, protože tím bychom tu ústavu a listinu porušovali nadále. Ale chtěli bychom nějaký rovnoměrný systém, kdy bude vybírán ten exekutor na základě třeba nějakého elektronického kolečka, bude prostě přidělen soudem. Podle našeho názoru
prvním krokem, který by měl ve změně exekucí nastat, je zavedení teritoriálního systému. Spousta lidí říká, že to věci nevyřeší, nicméně podle mého názoru je to první krok. První krok, který dovolí člověku, který bydlí v západních Čechách, k tomu svému exekutorovi se zase v západních Čechách dostat. Bavíme se tady o nějaké krajské teritorialitě, vůbec ne o okresní, to myslím si, že krajská teritorialita by byla ideálním řešením. Problém je, že argumentace odpůrců tohoto toho a i ministra spravedlnosti, doufám, že vůbec ze minulého, spočívá v tom, že povinní stejně s tím exekutorem komunikovat nechtějí a že je úplně jedno, kde je. Nicméně nám jde o ty povinné a o to, aby pokud si někdo přijede uzabavit movitý majetek, tak si nenaúčtoval cestu z Aši do Hodonína. Všichni říkají, je tam strop. Nelze to. Máme zastropováno, co si může exekutor naúčtovat. Ano, máme. Ale pouze do chvíle, než tam jednu jedinou věc vezme. Ve chvíli, kdy tu jednu jedinou věc v rámci mobiliární exekuce sebere a odveze, tak už tam ten strop není. Nikdo není schopen hlídat úkony exekutora. Setkáváme se s tím, že jsou navyšovány náklady oprávněného, naprosto nezákonně jsou navyšovány náklady exekutora. Pardon. A to je podle mého názoru to nejhorší. Ty povinné upřímně nezabíjí ten dluh jako takový. Ty povinné ve většině případů zabíjí to, co se na ten dluh nabavilo. Odměna exekutora ve výši 7865 korun podle mého názoru taky není tou největší položkou. Největší položkou v tomto jsou právě náklady oprávněných a hlavně úrokové sazby, pokutek a podobné věci. Bohužel spousta lidí se tomu neumí bránit i přesto, že judikatura soudů, nejvyšších soudů, je v tomto velmi jasná. Velmi jasně nám říká, kdy je překročena zákonná mez úroků. Velmi jasně bylo řečeno, že běžnou úrokovou sazbou je 3 až 4 násobek běžné roční úrokové sazby banky v tom roce. Přesto se stále potkáváme s tím, že máme společnosti, které mají 760% roční nárůst dluhu. A bohužel se obávám, že to nezmění ani ten zákon, který jsme přijali v letošním roce, o tom, že část odpovědnosti se na ty věřitele přesouvá. Co by mělo nastat jako krok druhý po zavedení teritoriálního systému? Nevidím, jak dlouho ještě mám, tak se snažím orientovat prostě. Zároveň se zavedením teritoriálního systému by naše představa byla, aby ty exekuce, které už na toho povinného eventuálně běží, byly sloučeny k tomu jednomu exekutorovi. On měl naprostý přehled o tom, jak na tom ten člověk majetkově je. Dneska jsme v situaci, kdy u více četných exekucí 10 exekutorů zjišťuje všechny informace. Nabíhají náklady na zjišťování exekucí, exekutorům úkony a povinnému dluhy. Naprosto, ale naprosto zbytečně. Pokud by se podařilo nějakým způsobem toto legislativně ukotvit a přidat k tomu náš další návrh, a ten spočívá v povinnosti exekutora uzavřít splátkový kalendář, pokud je to možné, a nepřistupovat k dalším způsobům provedení exekuce na základě tohoto. Pak bychom se dostali z těch situací, kdy exekutor a povinný spolu uzavřou splátkový kalendář, jakýsi rádoby splátkový kalendář, který není splátkovým kalendářem, protože on je povinný pouze pro toho povinného. Pro exekutora vůbec. Exekutor i přesto, že mu někdo třeba na základě jakési dohody splácí, může postupovat všemi způsoby výkonu rozhodnutí.
Dostáváme se do situací, kdy exekutoři šáhnou na plat, nechají z něho zákonné minimum a zaměstnavatel to zákonné minimum převede na běžný účet povinného. V tu chvíli, v průběhu dalších 30 dnů nejpozději, ne-li ještě dříve, než to skočilo na plat a exekuce, jsme u toho, že je zablokovaný i ten účet s tím minimem, který zaměstnavatel jako nezabavitelnou část na ten účet poukázal. Nejsou to jenom zde, bohužel se takto obstavují účty, kam chodí výživné na děti, kam chodí přídavky na děti, částky, které pak těm lidem prostě chybí. My se snažíme každému poradit, aby v tu chvíli podal vylučovací žalobu, aby skutečně se nebál bránit, aby jsme nebyli v situaci, kdy ti povinní si myslí, že už pro mě není cesty ven. Vždycky ta cesta mě vede spousta. Povinných k nám přichází bohužel velmi pozdě. Velmi pozdě ve chvíli, kdy jim uplynou veškeré lhůty k možnosti odvolání. Ve chvíli, kdyby přišel včas, tak jsme byli schopni jim ještě pomoci. Myslím si, že v průměru 20 denních telefonátů na SOS linku a už se lidi naučili nevolat jenom kvůli mobiliárním exekucím. Už si zavolají pro radu v exekuci, chtějí vědět, zda postup exekutora byl nebo nebyl správný. Je dokladem toho, že svoji práci děláme dobře. Myslím si, že ty zastavené exekuce na základě neplatných exekučních titulů, mobiliární exekuce, kdy nebyl ten majetek odvezen, kdy se povedlo vyloučit až třeba složitou právní cestou, jsou ta chvíle, kdy ti lidé, kteří cítili tu beznaděj a volali a říkali, my nevíme, co máme dělat, tak se dokázali z té problematiky velmi rychle dostat. Neříkám, že každý postup soudního exekutora, každý postup soudního vykonavatele nebo exekučního vykonavatele je postupem, který je protizákonný. Tak to není. Je potřeba si uvědomit, že existují exekuce, které jsou nařízené naprosto oprávněně a ve chvíli, kdy to tak je, tak já to těm lidem i říkám. Nesnažím se jim malovat růžovou cestu, nesnažíme se o to něco oddalovat, ale naopak spíše těm lidem vysvětlit, že pokud ta exekuce je oprávněná, tak je třeba jí co nejdříve začít hradit. Pokud současná poslanecká sněmovna bude chtít s touto problematikou něco dělat, tak se obávám, že před sebou má velmi nelehký úkol. Možná bych jim navrhla, aby udělali tu nejzákladnější věc. Škrtli celý exekuční řád a začali od znovu. Ve chvíli, kdy nám na Slovensku, a myslím si, že je to celkem hezký příklad, zavedli v dubnu letošního roku teritorialitu soudních exekutorů. Přátelé, to k neuvěření, ale od dubna doteď bylo na Slovensku nařízeno pouze 11 000 exekučních řízení. Stav, kterého bychom chtěli docílit i tady, stav zodpovědnosti věřitele. Všichni křičí, že věřitelé jsou znevýhodňováni, že dneska všechna práva chceme jenom pro povinné a dělají všichni všechno pro to, aby to tak bylo. Ono to tak navenek vypadá. Snížení tarifů exekutorům, snížení odměn, ale je potřeba si uvědomit, že tyto kroky skutečně vedou k tomu, že ti exekutoři se to na těch povinných vezmou jinde. Vezmou si to na nákladech exekucí, vezmou si to na mobiliárkách, vezmou si to na nákladech oprávněného. A to asi nikdo z nás nechce. Nikdo z nás nechce zatěžovat povinné dalšími platbami. Všichni asi chceme, aby se ti lidé mohli postavit zpátky do života, začít normálně fungovat, odešli z šedé ekonomiky, protože spousta
z těch povinných v té šedé ekonomice je, protože nic jiného nezbývá. A všichni chceme, aby ten výkon toho rozhodnutí, ten výkon práva byl spravedlivý pro obě dvě strany. A pokud proto my jako asociace povinných budeme moct cokoliv udělat, tak mi věřte, že to proto uděláme. Děkuji vám. Já bych předala slovo kolegovi z asociace panu Prezánemu. On má přesně takový pár perliček, co jsou někteří exekutoři zač. Díky, dobrý den. Já jsem tady tady se trošičku vypoukla nějaké moje témata, co jsem tu měl, ale jenom abyste věděli, kdo vlastně je ten náš protivník, ti exekutoři. Ten exekuční řád byl spuštěn v roce 2001 a ti, kteří ho připravovali pro ty poslance, kteří ho předkládali ke schválení, tak už dopředu věděli, co se bude dít. Oni se zaštiťovali tím, že je velká nevymahatelnost práva, že jsou nějaké, teda byla taková doba, kdy ti byli koně, si brali kamiony zboží a neplatilo se to. A tohle byl tedy krycí manévr, který oni vlastně zdůvodňovali potřebu toho soukromého výkonu exekučního práva. Ale už tehdy věděli, že budou okrádat vlastně obyčejné lidi a proto tam jsou takové perličky v tom exekučním zákoně, které by normálního člověka prostě ani nenapadly, že můžou fungovat. A jenom abyste věděli, co to jsou za lidi a jaké to jsou, jaké mají mezi sebou vazby, jak fungují, tak podstatná část z nich se zná osobně, protože studovali všichni společně v Plzni někde a chodili prostě někde spolu za holkama do hospody a já neříkám teda, že všichni ti doktoři práv z té Plzně jsou tak kvalitní jako třeba pan Kovanec, že který to vysledoval za měsíc. Prostě ty vazby už v té době tam vznikly a oni to společně ten zákon připravovali. A já bych vás chtěl seznámit s několika faktama, které málo kdo ví. Takže 4 exekutoři jsou přímo vedení ve svazcích STB. Jeden z nich, exekutor Suchánek, dokonce dělal vyšetřovatele na STB. Takže to byl takový ten ostrý hoch. A moment. Jo, já bych vám k tomu Suchánkovi chtěl něco říct. Když jsme měli seminář ve sněmovně, tak on se v naší asociaci vyjádřil v duchu, že když mají dlužníci asociaci, tak už by jim mohli mít i vrahové. Takže tak oni u nás přemýšlejí o dlužnících, když jsme vlastně účastníky řízení stejně jako oni. A u dalších 2 exekutorů jsou evidováni jejich otcové a u exekutorů to nemůže, protože se vdali a změnili příjmení, takže tam u těch exekutorů asi bude více. Jinak k letošnímu dubnu bylo zahájeno 26 trestních stíhání exekutorů. To znamená, že zhruba každý 6. exekutor je trestně stíhaný. Někteří z nich dokonce i po tom, co ten trest vykonali, tak dále dělají exekutora. Například exekutor Homola. Něco pro nás absolutně nepochopitelného. A dalších několik exekutorů za tu dobu skončilo. Ti v těch statistikách ani nejsou zahrnutí. Pro příklad uvedu tak z poslední doby doktor Bělasta, ten ukradl 7 milionů ze svého úřadu. Doktor Polák, který ukradl 18 a ten dokonce ukradl tak, že je vzal vlastně těm dlužníkům, kterým ty peníze byly zabavovány, on si je nechal a potom nechali někde na Slovensku odvést a spalit 10 000 spisů, ve kterých, aby se prostě zametli nějak důkazy. A k tomu se ministerstvo staví tak, že s tím nemají prostě co dělat, že to je věc těch dlužníků, aby si sami zjišťovali, v jaké fázi se nachází jejich stav. Takže to je takový ten náš pomocník, to ministerstvo spravedlnosti. A bohužel právě s tím, z jakého prostředí pocházejí ti exekutoři a jaké mají mezi sebou vazby, kdy najímají třeba na práci těch vykonavatelů bývalé policajty nebo vyhozené policajty a trestané lidi a nezřídka dokonce dlužníky, aby jako si u nich tím spláceli ten svůj dluh. A tak prakticky není měsíc, aby nedošlo k nějaké vyhrocené situaci. A za poslední dobu snad jenom vzpomenu, teď asi je to 3 dny dozadu, kdy v Praze dokonce naběhla zasahová jednotka na člověka, který dlužil 1600 korun. Ta exekuce dokonce podle jeho advokáta byla neoprávněná.
A no, já mám případ do pana Nováka. Ano, já vím o vás. A to není, a to tam, že tam na 70 letého chlapa použili paralyzér, když se vzdával, tak to o něčem vypovídá. Ti policajti vůbec nejsou proškoleni na tyto situace. Oni nezřídka jezdí na, když je volá ten dlužník o pomoc, a oni namísto, aby pomohli dlužníkovi, tak ve finále pomůžou tomu exekutorovi vykonat ten nezákonný zákrok. A není to jenom takové, nechci zlehčovat to, že pan dostal jenom paralyzérem, ale oni ty situace se občas vyhodí trošičku více, když se i střílí v Ostravě, byl letos zastřelen dlužník, pana Jano, to asi znáte všichni z televize, vystřelil přes dveře, dostal 12 let, neunesl to, skočil z okna a umřel. Další v roce 2013 nebo 2014, tuším, ve Frenštátu pod Radhoštěm, dlužník, který měl vyklidit ráno nemovitost, vyhodil do vzduchu bytovku a umřelo tam 6 lidí. Tak a těchto případů je strašná spousta, to nemluvíme o sebevraždách, který je asi 1600 ročně. No. A on problém je podle nás i to, že soudy, to je jeden z taky z našich dalších návrhů, aby soudy nějakým způsobem měly povinnost posuzovat oprávněnost pohledávky. Protože v dnešní době je to tak, že se velice často vyručuje fikci, dlužník se o tom dluhu vůbec nedozví, soudy rozhodnou bez něj a zcela podle návrhu oprávněného. To znamená, že tam přiznají jednak nehorázné kroky, které vůbec nejsou v souladu s právem, ale navíc se velice často přiznávají pohledávky, které jsou neoprávněné, promlčené, už jednou zaplacené a ten dlužník se o nich vlastně dozví až v situaci, kdy už nemá prostě šanci s ohledem na uběhlou lhůtu se odvolat. Takže exekutor to nechá ležet u sebe další rok třeba a potom mu to doručí, když už uběhne třeba lhůta pro žádost o obnovu řízení, po případě jakákoliv námitka nebo odvolání. A celý ten systém, on byl nastaven tak, aby ti exekutoři byli prakticky bez postihu. A jediný, oni můžou úplně všechno, oni porušují ty nejzákladnější věci z listiny základních práv a svobod. Oni můžou vstupovat do obydlí, můžou jako jediní bez soudního příkazu vlastně. Oni můžou zabavovat majetek lidem, kteří prostě nedluží. A to je taková další jejich forma, jak fungují, protože oni v první fázi okradli všechny chudé dlužníky, protože to byla ta první skupina, ti nejchudší, kteří se neumí bránit, kteří mají právní zastání, nemají právní povědomí. Ale ta bestie prostě potřebuje dostat na žrat. A když jim došli tyhle chudí dlužníci, tak si začali dovolovat na ty bohači. A je to právě skrz ty neoprávněné exekuce, kdy oni zabavují u lidí, kteří nedluží. A ten způsob je úplně jednoduchý, protože ten člověk má sice podat, nebo má právo podat vylučovací žalobu, ale musí toho soudu prokázat, že ty věci jsou jeho. A pokud tam donese třeba i nějaký doklad z obchodu, tak ten soud to neuzná, protože tam není jeho jméno, není tam IČO, není tam nic, takže to je vlastně úplně sprostá legální krádež. My z poslední roky, co mám jeden případ, kdy nedlužící člověk dal exekutorům 100 000, aby odešli, aby mu nezabavovali doma majetek, protože ho měl ve velké hodnotě a byli u něho jen proto, že jeho kamarádka byla u něho na návštěvě na kávě. A když jsme teda podali vylučovací žalobu na těch 100 000, tak tím, jak tam jsou ty vazby mezi exekutory a soudy a jak se všichni spolu znají, tak ten soud nám pohrozil na lhůtu 5 dní na doplnění a pohrozil odmítnutím té vylučovací žaloby, pokud ten člověk neprokáže, že ty peníze jsou jeho. Jak chcete prokazovat, že bankovka je vaše hotová? Když oni byli u toho, nahrávalo se to, kdy on ty peníze bral od sebe, kdy další část mu dovezl jeho zaměstnanec a takhle prostě ty soudy fungují. A to, že to už mi vyfukla tady Denisa, že jsou vedeny ty exekuce teda více rozpůsobí, že se zabavují i z těch účtů prostě ty nezabavitelné částky. A to je právě ta další tragédie těch exekucí. Když člověk chodí do práce, dostane, nebo přijde mu nějaká exekuce, zůstane mu nezabavitelná částka a ta je poslána na účet.
Jenomže na tom účtu už ta částka ztrácí ten institut chráněné nezabavitelné částky. Takže exekutor vezme i tu a ze dne na den je rodina vlastně bez peněz. A z toho jsou to řetězení těch exekucí. To znamená, že on potom nemá na nájem, nemá na splátky, nemá na výživné a najednou má 3-4 exekuce. A potom přijde k němu nějaký ranař, od toho jichy třeba, až tak přes celý barák, nemáte si půjčovat. Tak asi takhle. A to je to, proti čemu my bojujeme. Jedna z těch věcí, kterou chceme prosadit, třeba je ten chráněný účet. Vážení diváci, natáčení, zpracovávání a vydávání pořadů České nezávislé televize je nesmírně časově a finančně náročné. Četnost a kvalita naší práce se přímo odvíjí od způsobu a výše vašeho proaktivního zájmu. Vězte, že bez vás to dlouhodobě nepůjde. Proto pokud naší činnost shledáváte za alespoň do určité míry společensky prospěšnou, zvažte, prosíme, svoji podporu. Pomoci nám můžete ve formě vlastního aktivismu, například založením a provozováním třetího kanálu, anebo alespoň finančně, byť drobně, pravidelnou vámi zvolenou měsíční částkou. Za jakoukoliv pomoc děkujeme. Dobře, já děkuji moc. Chtěl bych ještě... Ano, technickou, prosím. Já mám takovou prosbu. Já bych tento rád doplnil. Tak si vem mikrofon. Na židli. Jmenuji se Jan Piroutek a rád bych tomuhle, co tady výkon zaznělo, ještě doplnil, že na mainstreamový televizi na druhý programu v pořadu Ološero byl pořad o exekucích, v podstatě o zajišťovacích příkazech, které bývají zneužity. Padlo tam nějak jména podnikatel Miloslav Miller a pak ještě někdo a z daňových poradců jim pomáhá Tomáš Volán, s kterým jsem se včera spojil, ale on nechce spolupracovat s nikým, žádnou větší, řekněme, společnosti lidí, který není jedno, co se v naší zemi děje, stejně se taky obává nějaký šikaně a podobně, ale ten pořad je rozhodně strašně zajímavý. Takže já tady mám všechny detaily z toho pořadu, tak nemá smysl, abych vám to tady četl. Jestli jako zařídíš, aby jsme si navzájem sdělili nějaký maily, tak já bych jim rád všem tady lidem poslal na to odkaz. To je možno? To je všechno, jo? Děkuji. Ano, dám ti něco. Maily dostanete, aby bylo mezi námi jasno. Všichni, kteří jsme zde, nechal jsem posílat prezenční listinu, časem k vám doputuje, tam je každý uvede jméno, e-mail a telefon a to každý přítomný obdrží mailovou poštu. Takže bez obav, budete se moct skontaktovat naprosto libovolně a vůbec o nic nejde. Chci toho využít a chci vám říct takovou perličku s exekutorama, kterou jsem zažil já osobně. A to jsem člověk, který si nepůjčuje, který v podstatě má poměrně solidní právní povědomí, takže nebloudím v těchto záležitostech. A zažil jsem následující příběh. V roce 1986 mě potkal rozvod. Se svojí bývalou ženou jsme si pořídili dům, který já jsem ze svých vlastních prostředků celý uhradil, ale když jsme se rozvedli, měli jsme děti, tak ona tam bydlela, já jsem se odstěhoval a soud nás rozvedl a majetkoprávní vypořádání se tehdy v té době dělalo dodatečně. Takže jedinou položkou našeho majetkoprávního vypořádání byl dům a ten dům se vypořádával až za 10 let. Takže moje žena tam 10 let bydlela s těmi dětmi, mě to nevadilo, já pro ní žádný nájem nechtěl, užil jsem si svůj život, ona taky svůj život. A po 10 letech soud rozhodl, že, protože ona nemá aby mě vyplatila, že ten dům dostanu já. A já už jsem v té době
v té obci, která se jmenovala Chepí, dávno nebydlel, bydlel jsem v Hradci Králové, takže jsem s údivem zjistil, že teda dostanu zpátky barák někde v Chepu. A rozhodl jsem se teda, že jsem mi řekl, taky si chceš tak tady bydlí, domluvíme se na nějakým rozumným nájemným, já ten dům nepotřebuju, když si nechceš, tak se odstěhuji a v takovém případě já ten dům prodám. A když ten soud rozhodoval o tom, že já ten dům jako dostávám do vlastnictví, tak rozhodl, že protože za těch 10 let se vlastně ta cena ty nemovitosti navýšila, že mám ještě své bývalé ženě zaplatit 200 tisíc. A rozhodl to způsobem, že těchto 200 tisíc mám uhradit vlastně do 10 dnů po nabytí právní moci toho soudního rozhodnutí. Takže jsem to vzal na vědomí a pochopitelně za 10 dní jsem to nestihl. 11. den právní zástupce mé bývalé ženy na mě podal žalobu a dal mě k exekutorům a exekutor mě zablokoval všechny účty. A najednou jsem nemohl ani si vyplatit. Koukal jsem na to jako puk a říkal jsem si, teda to jsou věci, co ještě jako zažiju. Ale nicméně vyřešil jsem to, 200 tisíc jsem si rychle půjčil, zřídil jsem si konto úplně nový, úplně jiný banky, v místě, kde jsem nebydlel, ve Žďáru nad Sázavou, nikdy jsem tam nebyl, prostě jsem tam zajel. Tam se mě přeposlali ty peníze, které jsem si půjčil na to nový konto. Zaplatil jsem, poslal jsem ty peníze ženě a bývalý a došlo k tomu, že exekutor zrušil exekuci, protože bylo uhrazeno a tak dále. A tohle to všechno proběhlo v roce 2006. V roce 2008 jsem tuto nemovitost v Chebu prodal a v roce 2014, dobře slyšíte, 2014, mě chebský exekutor znova obstavil konta, protože zjistil, že ve svém spisu nemá žádný doklad o zaplacení mojí osobu, mé bývalé ženě částku 200 tisíc. Takže jsem scháněl, jak se z toho můžu dostat, protože jsem si připadal jak Ježíkově mým. A došlo k tomu, že mi ombudsman poradil, abych se obrátil na předsedkyni okresního soudu, protože všichni exekutoři spadají pod předsedy okresních soudů. A tak jsem se chtěl zeptat, jestli to ještě platí. Já, jestli můžu, jenom takhle nepobíháme. toto platí. Platí to dokonce tak, že si můžete vybrat, který okresní soud to je. Jestli je to okresní soud místně příslušný vašemu bydlišti, jako bydlišti povinného, anebo okresní soud místně příslušný exekutorskému úřadu. Bohužel institut využívání stížností k předsedům okresních soudů na postupek exekutorů je velmi neznámou věcí pro spoustu povinných. Spousta povinných se obrací automaticky na exekutorskou komoru, kde všichni víme to za dnešní situace zametou pod stůl, nic se neděje, vypadá to, jaká je pěkná kontrola, kontrola nic nezjistí, maximálně řekne, my ti vytýkáme a do jiného spisu už se ve stejné věci třeba ani nepodívá. Spousta lidí se obrací na ministerstvo spravedlnosti, protože to je dalším orgánem, který je příslušný k tomu, aby kontroloval činnost exekutorů. Jak vypadají ministerské kontroly, víme všichni, ve většině případů na nic nepřijdou, když na něco přijdou, tak pohrozí třeba nějakou důraznou výtkou, ale tím to končí. Ale problematika této věci je mnohem širší. Předseda okresního soudu má právo podat kárnou žalobu na exekutora. Ve většině případů předseda toho okresního soudu, pokud zjistí, že tam k těm pochybením skutečně došlo a že lze tuto žalobu podat, tak je to většinou zrovna tento člověk, který ji bez rozmyslu podá. Který skutečně koná, a to je zrovna případ třeba Fučíkové, kde minister to odbyl tou výtkou, ale předseda okresního soudu byl ten, který na ní podal tu kárnou žalobu.
za ty hřešky. Já, jestli mohu doporučit, skutečně využívala bych institut předsedů okresních soudů v tomto případě. Uvidíme, jak se teď změní odbor dohledu nad exekuční činností na ministerstvu spravedlnosti, pokud tam bude jiný ministr. Je to běh na dlouhou trať, na strašně dlouhou trať, protože většina i žalob, které povinný nebo vylučovací žalob nebo žádostí o zastavení exekucí podá k danému okresnímu soudu, tak vzhledem k tomu, že tu exekuci nařizoval zrovna ten okresní soud, tak spousta případů nám končí až na odvoláčkách na kraji. A díky bohu ty krajské soudy, nechci říct, že jsou asi kompetentněji obsazeny, ale nicméně se zabývají tou problematikou v mnohem širší rovině než ty soudy okresní, tak z těch krajských soudů nám většinou chodí vyhovění takovýmto žádostem. Takže využívat institut předsedy okresních soudů je skutečně výborná záležitost, i přesto se obávám, že za chvíli nám ho zastaví, protože je tím zahutíme. Asi všechno. Ještě mě neutíkejte. Protože my si hrozně moc vážíme všech, kteří přijíždí k nám do Hradce a přednášet svoje témata. A i všech, kteří přijedou sem, aby s námi o nich diskutovali, tak mě dovolte, abych jménem organizačního týmu této akce předal do mise do Hanovičku, protože si myslíme, že když se ještě dostaví žena, která tam přednáší, tak je to veliká věc. Já ještě jenom doplním, že i mě ta předsedkyně okresního soudu tehdy pomohla. Trošku mě zaskočila tím, že já byl v Hradci Králové, ona byla v Chebu. A teď mi řekla, tak mě to napište. Já jsem byl rozčílený, řekl jsem jí, nezlobte se, paní předsedkyně, já jsem tak nasraný, že nic psát nebudu. Koukejte to vyřídit na základě toho, co vám říkám. Můžete si ověřit, že ten barák je dávno prodaný mnou. A jak je možný, že prostě mě zastavuje někdo výplatu, obstavuje kont a tak dále. Nicméně vyřídila to promptně a za týden mě ten exekutor zatelefonoval a pokorně se omlouval. Tak to jen tak na doplnění. Jestli někdo ještě chcete se na něco zeptat nebo hovořit tyhle ty otázce, ano, dám, takže první Norbert Naxera a potom Jaroslav Pulcar. Jo, tak já jsem chtěl říct k tomu, jak se vyzaznělo o tom případu toho vystěhování bytu v Praze. Já se tady jmenuji Norbert Naxera a jsem právník a to byl můj klient, jmenuje se Jaroslav Novák. Není pravda, co to zaznělo, že šlo o nějakou malou peněžnou částku. Šlo o vystěhování z bytu. Šlo o vystěhování z bytu, který byl dřív jeho a byl o něj podvodně připravený. Vlastně mafiánskou skupinou spojenou s ODS. Já tomu tady nebudu bavit, protože to by bylo na dlouho. A koho by to zajímalo, tak včera jsme s panem Novákem natáčeli rozhovor, který natáčel tady kolega Martin Ben na kameru a až ho se stříhal, tak bude na České nezávislé televizi a prostě i jinde, takže koho by to zajímalo, tak ať si to najde, nebo mu to můžu poslat. E-mailem je to asi hodinový rozhovor a chtěl bych se teda, abych mluvil tématu jenom samotné exekuci, takže ten byt, který byl vždy vyhovaný, přišel, ale zůstal tam jako v nájmu a patří bytovému družstvu a oni na něj udělali exekuci vystěhování. A nejdřív už u toho soudu se děli divné věci, jsou fikcí doručení a takhle, protože on, když byli v tom domě, který patří družstvo, tak a to družstvo má přístup k těm poštovním schránkám, tak mu zřejmě vybírali dopisy ze schránky a zase nastala fikce doručení a tomu udělali sválně, aby se nemohl bránit. A pak teda samotná exekuce. A oni mu poslali vyrozumění, že ho přijdou vystěhovat a tak jsme proti tomu podali návrh na odklad, protože je podaný dovolání. Dovolání nejvyššímu soudu, který nemá odkladný účinek, ale požádali jsme nejvyšší soud, aby odkladný účinek povolil.
což ještě nejvyšší soud nestačil rozhodnout, ale oni už tam mezi tím teda mu napsali, že ho přijdu vystěhovat, tak jsme podali návrh na odklad a oni nám ho zamítli. A zamítli ho takovým způsobem, že ho nepředali soudu, přitom podle paragrafu 54 exekučního řádu, když dlužník dá návrh na odklad exekuce, tak exekutor mu buď vyhoví, a nebo když mu nevyhoví, tak ho předá okresnímu soudu podle místa bydliště a ten do 15 dnů rozhodne. A to oni vůbec neudělali. Oni nám jenom napsali, můžete se odvolat. A ještě to udělali tak, že ta exekuce měla být ve čtvrtek a oni ve čtvrtek ráno, asi v 8:30, poslali nám do kanceláře do datové schránky zamítnutí toho návrhu a v 10:30 za 2 hodiny ho přišli stěhovat. Takže to jako udělali s vámi, aby jsme nestačili podat to odvolání. Takže toto je už samo o sobě porušení zákona a samozřejmě se jsme se odvolali a oni už aby s ním přišli, on je tam nechtěl pustit, byl tam policejní zásah, zatkli ho, odvezli ho do Bohnic. To se taky dozvíte na tom videu, kde mluví přímo pan Novák, já jsem u toho ani nebyl, přímo u toho vystěhování. Ale takže tedy u toho exekutora podkladnického to funguje tak, že jednak, že nepředají věc soudu a jednak pak, když jsem tam byl pár dní potom podat odvolání a tam jsem se bavil s tou vykonavatelkou a byla to právnička, nebyla to jenom řadová vykonavatelka, tak tam mi tvrdila, že v tom paragrafu 54 exekučního řádu je, že až do vydání rozhodnutí nečiní exekutor žádný další úkony směřující k vymožení exekuce. A oni mi ale tvrdili, že to je jenom do doby, než rozhodnou oni, a ne do doby, než rozhodne soud. Takže, jak jsem už tady říkal, že to řízení potom návrhu je dvoustupňový u exekutora a pak u soudu, tak podle nich odkladný účinek se týká jenom do doby, než rozhodnou oni. To je výklad naprosto absurdní, protože jako odvolání má vždycky odkladný účinek, pokud to zákon nevylučuje, a to tady není. A druhá věc je smysl toho zákona, že pokud exekutor to zamítne, okamžitě doprovést exekuci a pak třeba soud by dal tomu dlužníkovi za pravdu, tak to už by přišel s křížkem po funuse. To je prostě nesmysl, jako jde výklad zákona. Takže se proti tomu samozřejmě budeme bránit u soudu odvoláníma a tuto, jestli nám ani obvodní soud pro osmičku nevyhoví a nebo městský soud v Praze, tak to budeme dát až nejvyššímu případně ústavnímu soudu, aby prostě tady byl precedens, že to takhle není, že ten exekutor musí počkat na to rozhodnutí, na pravomocné rozhodnutí soudu a ne prostě to zamítnout a za 2 hodiny tam přijít. Takže prostě takhle to u některých exekutorských úřadů funguje, že oni absolutně nedodržují zákony. Policie je kraje, soudy je krajou. Prostě je to hrozný bezpráví. No a já jinak na rozdíl tady od kolegů si myslím, že celý ten exekutorský zákon je špatný, že by se exekuce měly vrátit pod soudy, případně pod finanční úřady. Nemyslím si, že by to stálo 6 miliard ročně, protože by to platili povinní tak, jako to platí dneska. Jenom by to prostě neplatili exekutorům, ale státu, tak já si myslím, že by z toho náklady nebyly. Ale byl by rozdíl, že by se dodržovaly zákony, protože ty soudci nebo ty soudní vykonavatelé prostě by byly nestranní, nebyly by na tom hodně zainteresovaní. Jiná věc je, že úspěšnost těch exekucí by se asi trochu snížila, že dneska je úspěšnost zhruba 1/3. I přes ty vysoké pravomoci exekutorů, tak jsou případy, že má dlužník 10-15 exekucí, setkal jsem se i z 50. A je jasný, že od 5. vejš, že se nevymůže nic, ale takže i přes tudy jejich obrovské pravomoci je úspěšnost u pouhá třetina. Kdyby se to vrátilo od soudu, by se to asi trochu snížilo, ale to se nedá nic dělat. Jako, tak by si věřitelé museli dobře rozmyslet, jestli nepůjčují dlužníkovi, který prostě na to nemá, který prostě jim to nevrátí. No tak co, tak by bylo mít spotřebitelských úvěrů, mít různých televizí na splátky a takhle. Já si myslím, že by se tolik nestalo, že věřitel musí mít spolu zodpovědnost za
ten svůj dluh, půjčování peněz by měl být obchod jako každý jiný. Když nakoupíte nějaký zboží, tak za účelem dalšího prodeje, tak taky nevíte, jestli se vám podaří ho prodat, jestli vám nezůstane na skladě, anebo jestli ho neprodáte nakonec ze ztrátou. A zrovna takové půjčování peněz, i tady je určitý riziko a určitě by neměl veškerý riziko nést ten dlužník. Takže prostě takhle by se mělo k tomu přistupovat. No. A jinak tady ještě bych krátce se vrátil k případu pana Nováka. Já jsem teda o tom, co to vzbudilo docela zájem těch médií, protože když oni na němu přijeli, tak on mi požádal, nemohl byste zavolat novináře. Já celkem na novináře kontakty mám, tak jsem volal v obecnou řadu médií. Oni tam přijeli a natočili to a můj kolega magister Petrov, který tam byl u toho, tak tam s ním mluvil, mluvil na televizi Nova. Druhý den jsem svolal tiskovou konferenci do jedné hospody v Praze a přišlo tam asi 10 médií a mluvil jsem na Primě, na Barandově, v Mladé frontě tištěnej, o tom byl článek v mnoha internetových médiích. Tam jsme říkali, jak to probíhalo a říkali jsme, že pan Novák je v Ohnicích a že pustí, uděláme novou tiskovku s ním. No a tu jsme udělali, to bylo úterý, a protože v pondělí večer pustili z Bohnic. A v to úterý tam přišel jeden novinář. Takže prostě já nevím, co se děje, jestli během těch pár dnů to přestalo být zajímavý, jestli je zajímalo jenom ta senzace, že někdo chtěl střílet, pak když se ukázalo, že tam v tom bytě ani zbraň neměl, tak už to tak zajímavý nebylo. A nebo jestli ty média dostali pokyn, já nevím, z ministerstva spravedlnosti nebo od koho, aby neštvali lidi proti exekutorům. To i to je možný. Jako nesnad, že by přímo exekutoři byli tak vlivní, že by je televize poslouchali, ale on je to kolečko prostě v tom, v té mašinérii, do které je zapojená policie, soudy a do které jsou zapojeny hlavně banky a úvěrové společnosti, pro které ty exekutoři hlavně pracují a ty už na ty televize, na média se vliv mají, protože jim tam zadávají reklamy, takže jako proto taky asi politici s tím nechtějí nic dělat, přestože by se to tím dali nabrat voličský hlasy. Jako ten milion dlužníků určitě je, co jsou v exekucích, určitě je docela silná voličská skupina a přesto snad kromě Okamury, jsem zvědav, jak Okamura bude ty své volební sliby plnit, viděli už to, jak uhnul v případě vystoupení z NATO, tak jestli neuhne i tady v případě exekutorů, ale ostatní politici, přestože by tím mohli nahnat hlasy, s tím nechtějí nic dělat, protože zase v protikladu jsou zájmy těch jejich sponzorů. A tu ty banky a úvěrové společnosti, ty prostě ty exekutory potřebujou. Takže prostě ten systém je prostě má prostě velice silný lobby. No, takže a od toho se odvíjí všechno. No, tak zatím všechno k tomu. Děkuji Norbertovi Nexerovi a předám ještě mikrofon Jaroslavu Pulcarovi. Mám jediný dotaz na paní magistru Rohanovou. Neuvažoval někdo někdy o vsunutí velice jednoduchého odstavečku do zákona, že porušil exekutor při provádění exekučního úkonu prokazatelně zákon je povinen nahradit vzniklou škodu, uvést věci do původního stavu a vyplatit odškodné poškozené. Tečka. Ptám se takhle jako člověk, který ještě před třemi lety, co by čatský nedůchodce, pomáhal našim zaměstnancům při exekucích. A zjišťuju, že tady kolegové vůbec nelžou. Tohle všechno jsme znali i my. A dále za našich mladých let tehdy ještě působila jistá Vrána, která už naštěstí odletěla, ale zjišťuju, že má zdatného nástupce pana Jíchu. To je všechno, děkuji. Já si dovolím na to jenom takhle odpovědět. Bohužel o tomhle nikdo nikdy neuvažoval, neboť všichni říkají, že zákon je jasný, zákon nabízí
možnost trestání exekutora, je to uvedeno všechno v exekučním řádu, jakým způsobem je postihnout, za jaká pochybení. Nicméně si myslím jednu věc, a to je podle mě ten základ, který nefunguje. Nefunguje žaloba na nesprávný úřední postup. Pokud podáte, a pan doktor mi to zajisté dosvědčí, jakoukoliv žalobu na nesprávný úřední postup, buď exekutora nebo jakéhokoliv úředníka, tak skončíte po letech s tahanicemi, nejdříve se soudem na dvojce, potom s nějakou odvolačkou a ve většině případů se dočkáte maximálně pár tisíc korun, ač průtahy v řízení byly prokazatelné, byly dlouhé, ač tam k pochybení 100% došlo, jako došlo k pochybení ve vašem případě. Bohužel situace je taková, náš soudní systém je postaven tak, jak je a bohužel těmto lidem nahrává. Předám mikrofon Jindřichu Zavřovi. Dobrý den, tak já jsem Jindřich Zavř. Podařilo se mě udělat už 35-letý inženýrský diplom z ekonomie. Nejsem právník, ale starý správník byl a chtěl bych exekucím říct trošku obecně. Proč v současné době máme asi 655 tisíc lidí v dluhové pasti. Jestli se nad tím někdo zamyslel, tak je to systémem, je to vůli Boží, nebo čím to vlastně je. No, když se na to podíváte, tak vlastně celý ten systém je právní. A sice do roku, do posledního listopadu 2009 mohli exekutoři zastavovat pro nedostatek majetku. Exekuční řád, zákon 120 2001 sbírky, má paragraf 52. Exekuční řád je lex specialis, odkazuje na občanský soudní řád lex generalis. No a využívali tedy paragrafu 266, odstavec 1, písmeno E, že pokud se jeho výkon rozhodnutí, vychází, že nebudou zaplaceny ani náklady na ten výkon rozhodnutí exekuce, tak bude zastaveno. A doopravdy někteří exekutoři do toho posledního listopadu 2009 zastavovali. Přišla novela 1. prosince 2009 a ta novela vlastně to celé zarazila. Proč? Podle paragraf 55 odstavec 1 exekučního řádu řekla, pokud oprávněný nesouhlasí, nebude zastaveno. Tak to je ta jedna limita. Z druhé strany nám přišel bohatě kolorovaný nový občanský zákonník, zákon 89/2012 sbírky. Teď to neřeknu přesně, je to nějaký paragraf 1984. No a ten říká, že když se bude splácet nějaký závazek, napřed se platí náklady, pak sankční úroky, pak úroky a na konci je jistina. No tak samozřejmě, že i kdyby někdo chtěl splácet tu jistinu, tedy to, co si učil, no tak se k tomu někdy vůbec nedostane. Tak z toho důvodu je dneska 655 tisíc, nežeru 700 tisíc, ono to je celkem jedno, 900 tisíc lidí v dluhové pasti a je to neřešitelné uvozovka. Jak to řeší Slováci? Prejděte přes Moravu, Breclavy a tam můžete si zaspívat. Od roku 2013 jejich novela exekučního pořádku je taková, že najprv se hradí jistina a pokud by nebylo na toho exekutora, tak z té jistiny se platí 25%. Takže zaplatí náklady exekutora těch 25%, tak se platí jistina. Když se doplatí jistina, tak potom jsou úroky a na konci jsou sankční úroky. No tak samozřejmě měli jsme od roku 1918, to je výročí, do roku 15. března 1939 a od 8. května 1945
do 31. prosince 92 společný právní řád. Proč se neobrátit tam? A teď bych se ještě krátce zastavil k tomu, jak to je s tím, že neběží promlčecí doba. Občanský soudní řád odkazuje na občanský zákoník, kde je uvedeno, že promlčecí doba pro výkon rozhodnutí v závorce exekuce je 10 roků. A dále, že tato doba neběží, pokud běží výkon rozhodnutí v závorce tedy exekuce. No, kdo pak nám to tam takhle šoknu, že jo, Jirko, prospíšire, nebo do poslanče. Ale když se podíváme dozadu, hodně dozadu, tak na právnických fakultách, jak v Brně, v Praze, se učí římské právo, první, druhý ročník. A první vlastně výstupy do římského práva na historických územích, tedy království české, Markrasky, Moravské, Velkovévosti, Slezské, bylo v roku 1811, kdy císař František I, ne Franz Josef, ten, který v 1811 teda mohl podepsat patent a přijal nám Allgemeine Bürgerliches Gesetzbuch. Proč německý, protože to nikdy nebylo přeloženo do češtiny, ale v Čechách a všech zemích mimo Uherska se používal. Tam stavění promlčecí doby nebylo. A prostě ta promlčecí doba probíhala u závazku 3 roky, když soud ten závazek uznal, že nezaplacený, no tak proběhlo ještě mnohem delší doba, já bych to nechtěl říkat, 30 roků. Ale probíhala promlčecí doba a placení skončilo. Na tento všeobecný zákoník občanský, který nám přežil od roku 1811 do roku 1950, přišel zákon 141/1950, který neměl stavění promlčecí doby. Prostě proběhlo 10 roků, tam už je těch 10 roků a konec. Ale přišel takzvaný velký občanský zákoník, zákon 64, zákon 40 roku 1944 sbírky. A tam si soudruzí vsunuli, pokud je prováděn výkon rozhodnutí, exekuce tedy nebyly za socialismu, tak prostě neběží promlčecí doba. Když profesor Karel Eliáš, jako vedoucí týmu právníků, kteří sestavovali nový občanský zákoník, jak už jsem říkal, zákon 89 z roku 2012 sbírky, tak řekl, já se přikláním plně k tomu všeobecnému zákoníku občanskému z roku 1811. Hold, jak si tlaky byly asi veliké, protože tady to přerušení promlčecí doby je nemožné. Kdyby se nám podařilo dosáhnout toho, aby prostě ta exekuce trvala 10 roků a ten návrh zákona tady byl, sice od komunistů v tom období 2010-2013, kde tam dali větičku, exekuce trvá 10 roků, tečka. Protože na 10 roků je to šikana, kde jsou ti lidé. Bezdomovci, máme milion bezdomovců. Dopadá to na rodiny. Proč tak se nám nikdo nežení nedává? No, než by to znamenit jako podrobná, ale od 1. srpna 1997 k nám přišlo SOJM, společný mění manželů. Jemu předcházelo bezpodílové spoluvlastnictví manželů. Co to je? Jakmile se oženíte, vznikne tento institut. A zas to SOJM vzniklo, jak se říká, 7 kulí jako v Sarajevu, když byl zákon na klauze, takzvaně, a bylo jakési přechodové údobí, tak tam šoupli do zákona o rodině, že je společný mění manželů. Jak pak se nám liší od bezpodílového? No zahrnuje také závazky. Učí si manželka, ručí manžel.
Už jsi manžel, ruční manželka. No a taky od té doby nám nedovolili zrušení SOJM, ale pouze zrušení. A to zrušení musí být soudem. Mám zaplať, nový občanský zákonník nám dovoluje majetkové společenství manželů si nasimulovat, ale vlastně na to musí přemýšlet, jestli já se dám, ale ty budeš mít hromádku, ta bude mít hromádku a mezi sebou nemusíme vlastně nějak to řešit. No já vemte si nejkrásnější ženu, co si beru, a já ji budu hned ten den, než se dám, možný dávat jako dvě podmínky. Nejkrásnějšího chrlava, co si berla. No jo, ale když se vrátíme tomu všeobecnému zákoníku občanskému, tam bez svadební smlouvy nebyla svatba. To nešlo. Takže to je vše a děkuji. Než ukončíme téma exekuce, zeptám se, jestli ještě někdo chce něco říct, nebo má k tomu nějakou poznámku. Ano, takže tak začneme od Honzy Kodála. Prosím, pošlete mu tam mikrofon. Nebo sem, pojď. Pojď sem. Já mám jenom krátkou otázku tady na paní nebo na oba. Já funguji v tom prostředí nezávislých médií a tohleto téma těch exekucí a všech těch problémů kolem z toho podle mýho dojmu, možná nejenom mýho, posledních letech bohužel dost vymizelo. I když, pokud vím, tak v podstatě na těch zákonech se nic nezměnilo, ty případy jsou prostě pořád stejně šílený, jako bývaly před, jako už jsou prostě řadu let. Tak chci požádat, nebo se zeptat, já jsem se díval teďka i na ty vaše stránky a určitě by zkrátka pomohlo víc publikací těch případů. Jo? Co znamená konkrétní příběhy, ať už jako anonymní, jako bez jmén, nebo samozřejmě i s jménem, aby to bylo mnohem lepší. Tak kdyby se vám povedlo ty případy prostě sepsat čas od času nějaký příběh nebo nějakou úvahu na to, co se zrovna konkrétně děje v té oblasti, nebo ať už teda se týká, nebo ať už by to byl příběh o někom, kdo je postižený nějakým bezprávím, nějakou nespravedlností, taky o někom z těch darebáckých exekutorů, tak tohle to by hodně pomohlo. Tak nevím, jak na tom jste, jestli třeba máte v zásobě nějaký příběhy, který byste třeba nám mohli. No jasně, ale myslím i napsaný právě, jo? Který by se dali poslat do těch nezávislých médií, že jo? No, to by, hodně by to pomohlo, já jako bohužel občas se potom podívám, nic moc nenacházím a myslím si, že by to, že je to škoda, že by to rozhodně zasloužilo víc, takže pokud by to šlo, tak rozhodně se na to můžeme mluvit. Tak my měli rádi za nás. Přátelé, já jsem rád, že jsem se dnes mohl dostat do těchto téměř posvátných míst z hlediska zachování republiky a vlastenectví a dovolím si osvěžit tohle povídání o exekucích spíš takovou zábavnou vložkou, kdyby nebyla tak smutná. Já jsem z organizace Lidé lidem a na nás vysmahli exekuci, protože jsme podle soudu údajně spáchali ten velký zločin, že jsme si dovolili údajně udělit cenu Tomáši Vrtelovi, možná někteří znáte, je to Stříbrný slavík, a na té ceně bylo napsáno, že ji uděluje Mezinárodní výbor pro záchranu Evropy a jejich kulturních hodnot, uděluje zlatou cenu odkazu Karla Kryla Tomáši Vrtelovi a tak dále. My jsme si mysleli, to my spíš, že jsme to nějak nemedializovali, že jsme udělali radost nám všem a že trošku povzbudíme národní sebevědomí a také, jo, výborně to máš, je to kolovat, když tak.
že jsme vlastně tak trošku uctili Karla Kryla, kterého samozřejmě všichni od malička známe a zpívali jsme jeho písničky. Všechno vypadalo dobře, než jsme se začali motat kolem lithia, ještě s některými kolegy dalšími, a najednou se začaly být zajímavé věci. Přišla taková hezká obálka a v ní, že se máme okamžitě omluvit paní Krylové a stáhnout z webu to, co jsme udělali, a tu cenu zničit nebo zlikvidovat. Tak jsme si mysleli, že to je nějaká sranda, tak jsme taky v humorném duchu trošku reagovali. Velmi korektně jsme vysvětlili, že tento právní pohled je velmi lichý, a soud na to reagoval tím, že nám vyslanou 20 000 pokutu. Ne snad proto, že by zvedl telefon někdo a řekl, že dostáváte 20 000, tak to v nějakém rozumném termínu zaplatíte. Ne, dovolu to šoupli exekutorovi pro jistotu do Prahy, a ten už nám napálil 20 000 pokutu, aniž nás někdo vyzval předtím, aby jsme ji zaplatili. K tomu nám přichodil humanitární příspěvek v podobě nákladů řízení a pochopitelně ještě jakési náklady povinné oprávněné, děkuju. Dohromady to koštovalo pouhý 42 tisíc a hned nám udělali oblíbenou exekuci na účet, čímž nás připravili o obrovskou částku 200 korun. A my jsme organizace normálně, jako jste, jako je většina z vás, nevybíráme žádné příspěvky nic a fakt žijeme jenom z nějakých těch aktivit našich sympatizantů. Proběhl soud, první stání, kde Honza od toho byl, pan Naxera taky, si myslím, že jsme dali si to vůbec nazvat důkazy, obžalovali, rozebrali poměrně velmi vydatně, dokonce přítomní zástupci televize se občas máli na hlas, třeba když tam právník nám vysvětloval, že určitě paní Krylová zná jeho odkaz lépe než my, ale je posoudí, jestli jsme se ho dotkli nebo ne. A já jsem se optal, pane doktore, kdyby to paní Krylová byla, kolik by zazpívala jeho písniček? Pane z vás, vy to nevíte, o koho jde, to je Němka, která si užila poslední dva roky života. Jo. A on si jenom otevřel pusu a chtěl něco říct, a prostě mu to nešlo, neřekl vůbec nic. A já řekl, tak já ho mít zazpíval 10. Jo, jestli chcete, teď hned. A byl klid. Paní soudkyně všechno vyslechla a smetli nás, jak... Já to slušně ani nemůžu říct. No ale my jsme se hned na místě odvolali, tak čekám, co se bude dít dál. A vlastně tenhle ten humorný v úzovkách příběh vám říkám jenom proto. Přátelé, je to jeden důležitý moment, proč ta exekuční mafie takhle řádí. Protože má obrovskou podporu v justiční mafii. A my jsme, mimo jiný, Norbert a další to vědí, zapojeni v těch aktivitách boje proti justiční mafii. Takže vám můžu říct, že ve jménu zákona se tady dějou naprosto nezákonné věci. Ve jménu zákona byla rozkladena republika, nazvalo se to honosně privatizace, všichni víme, že byla první pirátská. Ve jménu zákona se udělaly zločinné církevní restituce. Ve jménu zákona se rozkrádají krajský, státní, obecní rozpočty a budou už pomalu nebude co krást, no tak se zaměříme na co? Na zbývající poctivé podnikatele, kteří by měli být pilířem ekonomiky, tam to rozdělili v obrovském formátu. No a pak už jsme to jenom my, kteří máme nějaký ten byteček nebo domeček. No a jak na nás? Ten tím podepisuju, co jste říkal. Vytvořit takové ekonomické prostředí, abyste neměl šanci přežít. Zvyšovat ceny od energie, já nevím co, snižovat příjmy, aby se musíte dostat prostě dříve nebo později do situace, kdy se bez nějaké půjčky nebo nějaké takové dočasné výpomoci obejdete. A v tu chvíli jste jejich člověk. Takže přátelé, zapomeňme na to, že žijeme v právním státě. Právo v této zemi se stalo doslova sluhou moci a spravedlnost otrokem peněz. Máte prachy, máte na výbor právníky, neexistuje žádná věc a žádný zákon, který by vás dostihl. Nemáte, můžete mít důkazů, že s tím vystavíte Václavák, není vám to nic platný, nikoho to nezajímá. Tyhle případy známe,
nastolíte soudci argumenty úplně naprosto nezvládný. Důkazy se vším všude, on je vyslechne a pak jede. Důkazem a ten, co odmítá, důkazem ten je irrelevantní. Všechno vám to smete. Ale musím se zastat, která tý naší soudkyně, která to takhle neprobírala, a to skoro všechno. To se vůbec se s tím vypořádala. Takže to je pro pobavení taková malá okázka, jak to funguje. Já ještě tady dodám, kdyby se chtěl někdo podívat, po jakou jde absurdnost, tak se to jmenuje demonstrace na obranu vlasti, míru, pravdy a spravedlnosti 8.5.2017 v Praze na Letné. Je to v čase zhruba hodina 52 minut a dál. Bude tam vidět to předání oné ceny. Jenom aby se to dalo. Tak odkaz na tom řečí na tyto stránky. Odkaz. Tam není, to je na YouTube, to je na tom na stránkách. Lidem. Jo, byla to demonstrace iniciativy Lidé lidem, kde cenu předal Oldřich Lukáš. Druhé místo. Já bych chtěl k tomu závěr, protože jsem se taky stal obětí exekucí, ale to je jedno to, aby jsem se s tím vypořádal, žil si svůj život dál, ale protože jsem se tím kolečkem taky prošel, tak bych chtěl v podstatě říct jenom to, že ten výsledek z toho vlastně přednášky paní Rohanové a všech těch účastníků, kteří tady jsou, je vlastně ten, že exekuce jako takový je zločinecký prostředek. Není to vlastně nic, to, co by mělo tu společnost nějak obohatit nebo nějakým způsobem napravit. Je to pouze prostředek, který pomáhá zločincům dostat se k lepším a větším majetkům. Nic víc. Ten systém, který tady je nastavený v tomto státě, není. Přestože si říkáme, že nebo říkáme, že je to právní stát to není. Je to všechno systémová chyba. A přestože si vážím práce všech těch lidí, kteří proti těm exekutorům bojují, tak to přirovnám k tomu, co mě jedný v noci řekl Honza Pěroutek. Je to takový předhozený malý pes v koncentračním táboře těm lidem, kteří žijou v těch bloků A, B, C. A ty nacisti, ty se jenom tak jako smějou a dívají se na to, jak ty lidi se dole perou. Zrovna tak je to s máslem a s různýma podobnýma kauzama. Ty lidi prostě si jenom takhle si s nima hrajou jako s malýma nějakýma figurkama na šachovnici. Je potřeba bojovat proti systému jako takovému. I když ty takový ty, nazvu to možná blbě, nebo neuctivě, takový ty bojůvky malinký, který vlastně pomáhají těm lidem, jsou sice dobrý, důležitý, ale v podstatě nic neřešící, protože, jak řekla paní Rohanová, je to běh na dlouhou trať, na velmi dlouhou trať a spousta lidí tu trať nedoběhne. To je problém. Takže doufám, že jsme tohle téma z hlediska příspěvku a vystoupení vyčerpali. Doufám, že se nepletu, není tady už na to, kdo bych chtěl ještě pomluvit a já se rád, protože bych vyhlásil 5-minutovou přestávku. A znovu připomínám, že kdo kouří, tak tady na tom balkoně. Děkuji. A pak teda...